Ptali se vás vaše děti na to, co jste prožila za války? Ptali se, když pak chodili, i než chodili do školy, a potom, když chodili do školy. A pamatuju se na takovou příhodu. Manžel měl taky zájem poznat něco z toho, tak jsme jeli. Udělali jsme si výlet do Terezína. A připojili nás k jedné výpravě s průvodcem. A tak jsme procházeli, jenže tenkrát byla ta výstava i o terezínském getu na Malé pevnosti. Tak jsme procházeli a já jsem se snažila držet rodinu dál od té výpravy a vyprávěla jsem jim to, co jsem tam zažila, prostě svoje zkušenosti, které jsem si odtamtud přinesla. A ten průvodce nás asi třikrát jako zval, ať se připojíme k ním. A pak nakonec já jsem mu řekla, víte, pane, nezlobte se, ale já chci dětem říct to, co jsem tam prožila, poněvadž já jsem bývalá vězenkyně terezínského geta. A ten pan průvodce nakonec udělal to, že s celou tou skupinou se připojil k nám a poslouchal ne výklad svůj, ale výklad můj. No, já jsem nelhala nic, já jsem řekla to, jak to skutečně bylo, co jsem já tam zažila za těch 17 měsíců, co jsem tam byla, nebo 18 měsíců, než jsme šli pryč. Tak to chtěla jsem prostě dětem říct pravdu. Sice jsem pak vždycky říkala, děti, když vám něco řeknu, ve škole to neříkejte. Byla taková doba, že by mohly být děti za to nějak třeba i poškozeny na známkách, že by něco jiného říkali, než říká paní učitelka. Tenkrát taková doba bohužel byla. A taky se pamatuju, už nevím, v kterém roce to bylo ještě za totality. Přišel jeden pan učitel za mnou, jestli bych jim udělala přednášku o tom, co byla válka a co jsem ve válce zažila. Já jsem říkala, bez všeho, pane učiteli, jsem ochotná přijít besedu vám udělat, ale upozorňuji vás předem, že tábor Bergen-Belsen, kde jsem válku skončila, neosvobodila slavná ruská armáda, ale Angličani. Tak nebude-li vám to vadit, bez všeho na tu besedu přijdu. No asi to vadilo, protože pan učitel tenkrát za mnou už nepřišel. A kdybychom byli měli čekat, až nás osvobodí Rusové, tak by byl nepřežil v tom Bergen-Belsenu nikdo. Je ještě něco, co byste chtěla ke své výpovědi dodat? Co byste třeba chtěla říct své dceři nebo synovi? Chtěla bych říct jedno. Mějte lidi rozum a nezačínejte války. To hmotný, to se dá vždycky nahradit. Ale ty zpřetrhaný svazky rodin, to se nikdy neslepí. To se nikdy už dohromady nedá. A život je krátký. Prožijte ho tak, aby se za vás vaše děti nemuseli stydět.